Dnes vás opět vítám u pokračování stavby hobytího domku. Jak vidíte, od minule zase změny. Za prvé, tady jsem většinu skladků už přivázala. Tady jsou nové úvazy, tady je trošku starší úvaz. Moc v nich rozdíly neuvidíte, tady je ten původní úvaz. Ale hlavně, tady už jsem položila tam, jak byla tady v těch místech hromádka z těch původních kopřiv, tak už jsem je tam dala, bohužel jak jsem je přendávala, tak vidíte, ještě dám přes nějakou vrstvičku, buď kopřiv nebo trávy. A tady jak jsem v těchto místech měla tu haldu trávy, tak už jsem je taky dala nahoru. Taky ale ještě budu přidávat. Jak vidíte, taky to ještě není úplně ono. Třeba tady v tom místě už ano, ale tady dole jsou ještě místa. Samozřejmě zbytek ještě zatím nic. Vidíte sami. Díry už jsou hodně vyplněné, ještě někam možná přidám nějaké klacíky. Tady v těch místech už je to dobré, ale třeba tady je díra. Tamhle taky vidím, že je díra. Ale jinak v celku už je to lepší. A dnes vám povím něco o tom, čím to vlastně svazuju. Hlavně touto krásnou rostlinkou, co se mi tu začala pnout. Hodně rychle. To je opravdu rychle rostoucí. Říká se tomu psí víno taky, někdo tomu říká chmelovník, já tomu říkám liánky. Ty jednoduše utrhnete. Listy můžete buď nechat, já je oškubávám a používáte to na svázání, jako tady. Jestli je starý uchyt, jak vidíte, ty docela drží, i když už jsou staré ty uchyty. Je čerstvější trošku uchyt, je úplně čerstvý uchyt. Někde jsem to svazovala hodně, někde ještě budu svazovat. Tady třeba nemám svázáno, tam ještě budu svazovat. Ale dá se ještě, kdybyste neměli tohle, tak se dá použít buď z čerstvých bezových větviček kůra, kterou po celé dílce prostě natrháte, pokud to půjde, anebo z vrbiček, ty jsou ještě lepší, bych řekla. Ale jde to jenom z těch mladých větviček. Tohle je třeba bezová, ale už je stará, z té už by to nešlo. Ta se takhle láme a kura by se taky lámala. A z těch mladých to jde, to jsem taky používala předtím. Když jsem měla nějakou čerstvou větvičku, tak jsem ji taky použila. Se ještě podíváme takhle ze zhora, jak to vypadá. Tam samozřejmě ještě něco půjde. Tam možná, že to vypadá, že je velká vrstva, ale je to dané teprve před chvilkou a je to načechrané. Ono si to slehne ještě. A že by to odletalo, to se moc nebojím. A i kdyby, tak to odletí jenom pár stébílek. Teď si to ještě musí slehnout částečně a pak to bude nižší vrstva. Ale abych si byla úplně jistá, tak ještě přes můžu dát nějaké slabší větve a přivázat je. To jde taky udělat. Větvičky budu dávat ještě potom až navrch. Ty mi tu ještě zůstaly, tak ty budu teď dávat na vrch. Některou možná dám ještě do spod, když se bude hodit, ale budu je hlavně dávat na vrch. Kudy procházím, tak tady bude potom vchod. Tady, v těch místech. A ještě budu podpírat. Tady podpěra. A tady vzadu taky několik podpěr. Radši to chci co nejvíc podepřít. Tam taky podepřu. Tady vzadu taky ještě několik podpěr. To ještě všechno bude. To se nebojte. To ještě taky bude povídání o podpěrách. Zatím, jak vidíte, to možná sluníčko moc neukazuje, ale začíná se mi to i zelenat pořádně. No tady je to v zemi, sice teď je sucho, tak i to trpí.
suchem, ale vypadá, že tohle se i zazelená. Stejně i tam ten krajní a tady ten taky. Takže tyhle tři by mohly postupem času za nějakou dobu třeba i teoreticky se rozrůst a udělat takovou přirozenou korunu tady nad tím vším časem. Ale to se ještě uvidí, jak to potom poroste. Do té doby snad mi to tu někdo už nezboří. Držte mi palce. Už to tu nechci stavět do třetice. Už by mě nebavilo do třetice to tu stavět. Z téhle strany, tak tady plánuji okýnko někde v těchto místech. To vám neřeknu ještě přesně, to sama nevím. Jedno okýnko a tady druhé okýnko. Bude krásný výhled. Co myslíte? Tady ještě potom budu muset dát vrstvu nějakou a přehrnout to sem. Tady někde v tomto místě, tak tady chci mít ohniště. Nebojte, neschoří to tu všechno. Chci to oplácat hlínou pořádně a to se tím pádem i vypálí. Mám něco malinkýho. A někde tady chci mít ještě taky okýnko. A nebo tady. Tady na tu stranu nemá cenu žádné okýnko. Tam není kam koukat. Tam to zaroste tak, že tam stejně nebude nic vidět. Takže jenom tady z těch tří stran vlastně bude okýnko. Tady vlastně taky bude okýnko sem ven. Už jsem taky měla, když jsem tu jednou byla návštěvu srnku. Chudinku jsem jí celou vyděsila, tamhle odsud vyběhla. A pak běžela směrem k řece. Na řeku se taky můžeme podívat. Teď je umenčený tok, takže tam teď teče málo vody. Jinak je tu víc vody. Ale nahoře to umenšili, takže tam i vidíte vzadu, o kolik to kleslo. To je vidíte podle toho, jak je tady mokro, ty ostrůvky. To normálně nebývá. Ještě pohled odsud na domeček. Mám zezadu zapřený preventivně. Bodláky, ty jsou nebezpečný. To budu muset uštípnout. A ještě jednou celkový pohled na domeček. Uvidím, kolik toho zase do příště stihnu udělat. Tak mi přejít, ať to už budu mít brzy hotovo. Kdyby mi to ještě někdo přišel pomáhat, tak už to mám určitě rychleji. A většinou to teď dělám sama. Přitom první mi aspoň trošku přišli pomoct, ale teď mi